Výrazná hudba trubačů a profesionální pěvecké výkony. Tak začala v sobotu 31. října v 6 hodin večer svatohubertská mše ve Velkých Pavlovicích. Zdejší myslivci ve slavnostních uniformách, nastoupení v několika řadách, prošli k oltáři a usedli do předních lavic. Ještě předtím ale barokní prostory patřičně vyzdobili. To je jelen sika našeho hospodáře a ten tedy jako tady s námi chodí každý rok. My zase tady nejsme v jelenářské oblasti, takže my si musíme pomoct jako preparovaným. K dobrému životu potřebujeme víru. Pro nás to znamená velkou radost, já jsem přesvědčený, protože ta tradice, když ti naši starší kolegové, kteří nás už teda předešli, s tím přišli poprvé před 7 lety, aby jsme tohle zavedli ve Velkých Pavlovicích, tak to určitě vzbudilo radost, to, že uděláme něco navíc pro okolí a pro lidi. A jako musím říct, že se nám to vrací, protože chodí sem občané, lidé, kteří třeba ani by nepřišli, ale přijdou, protože je to přitahuje a dělá jim to radost. Myslivci vždycky byli lidé boží a měli, bych řekl, vztah k přírodě a k Bohu, kterému tedy jako skládali svůj hold a žádali, prosili ho o podporu a pomoc. Mši celebroval zde nově sloužící farář Marek Slatinský. Mimo jiné hovořil také o tom, jak svatý Hubert rád chodil na zvěř. Hubert byl šlechtic, vášnivý lovec a po vidění jelena, který měl v paroží kříž, tak se obrátil, bral to jako znamení od Boha, že jsou důležitější věci než jeho vlastní záliba. A stal se biskupem a velice dobrým, svatým biskupem. A myslivci si ho zvolili za svého patrona. Právě pro to následování, jakoby ne koníčku, ale služby a nezištnosti pro druhé. A právě to vidění dělena s křížem, to zasáhlo jako boží znamení. Každá mše svatá je stejně krásná, ale s myslivci to má zase takový svůj důstojnější rozměr. Je to snad jediná taková, nebo jedna z mála tradic, jeden z mála, jak se dřív říkalo, spolku, který si to uchoval. Celý obřad doprovázela hudba a zpěvy. Tu správnou loveckou atmosféru už od začátku navodili trubači z okresního mysliveckého spolku z Přerova. Poprvé byla velkopavlovická myslivecká mše také zpívaná. O to se postaral mužský pěvecký sbor Vox Viny z Dolních Bojanovic a nutno říci na výbornou. Myslivci z Velkých Pavlovic patří ve zdejším regionu k jedním z mála, kteří nechávají svatohubertskou mši pravidelně sloužit. A tak si právě pro svou výjimečnost a příjemnou stylovou atmosféru tento obřad zaslouží pozornost.